už jde Denča? Ježiš, já jsem řekl. Jdu za pasy. Co tady přijde? Já jdu ještě předtím. Hej, když se podává mi tak mrazí, až půjde na 40. Parkazní. No. Pěkně, pěkně! A zaber, zaber, pojď, pojď! Pustí! Tyhle pustí, co jí radíte pustí, tak to zahodí, ne? Dobrý, má.